Můžeme jít na dribbling. Pro ty, kteří basket ještě nehráli, pár základních rad a triků, jak se naučit dobře driblovat. Důležitý je driblovat prstama, ne dlaní. Takže takhle. Ne takhle, to je pak volejbal. Další věc je, že ten míč, ten pohyb je plynulej. Plynulej, prsty směřujou dolů. Snažím se míču se dotýkat jenom ze zhora, ne ze zdola, to je potom přenášený dribbling. A samozřejmě, když už mi všechno jde, prohodím ruku slabší rukou, snažím se driblovat zase prstama, plynule, směřuju dolů. Jenom touhletou částí ruky dribluju, ne takhle. A pak samozřejmě, když už to někomu jde, tak přidává si různé věci. Z levý ruky do pravý, nedívám se na balón, což je hrozně důležitý, aby člověk věděl, co se děje kolem něho. Když už vám jde tohleto, tak samozřejmě budete chtít přidávat různé triky. Normálně mezi nohama, za zádama, dopředu, dozadu. Tímhle vlastně podporujete to, aby vám to šlo líp, ten, jak říkají Američani, ball handling, a abyste prostě s tím míčem mohli dělat cokoliv a nepřekáželo vám. Jo, cokoliv. Přidáváte potom do toho pohyb. Dá se s tím dělat milion věcí, ale určitě je nejdůležitější se naučit ty základy, aby člověk pak mohl rozvíjet ty složitější věci. Okay.